Hlava řádově 10 vteřin. Jiří Ziegler, bude to tam slyšet, co říkáme? 14 dny i na Hradíčku. Tam uzavírali první desítku konečného pořadí. Renčák se soustředí. Opět časový limit pro opracování 40 vteřin, překážky 2 a 7 jsou otevřeny, ale časový limit je pryč a tudíž hlavní rozhodčí Jiří Kunák rozkýval zvon svou pravicí a to je jasné znamení toho, že arena se otevírá a startuje Jiří Ziegler. Jirka Ziegler je cíli, napisuje jednu chybu a základní čas 62,57, takže 67.